Jakube, kdy jsi se poprvé dozvěděl, že o vás projevila zájem Mladá Boleslav? Dozvěděl jsem se to, myslím, že ve středu večer, nebo ve čtvrtek, ve středu večer jsem se dozvěděl. Ale co jste říkal na to jednání, byla rychlá a korektní? Jednání byla rychlá a korektní, mluvil jsem vlastně i s panem Plachým, který za mnou přijel do Prahy, což se mi hodně líbilo. Seděli jsme spolu a jak jsem řekl, jednání byla velmi rychlá a korektní. Když se ještě vrátíme k vašemu angažmá v Třinci, co se v Třinci letos nepodařilo proti těm předchozím sezónám? Těžká otázka, tuhle otázku už jsem slýchal na seří celý měsíc a my jsme v Třinci nedokázali na to odpovědět nebo najít ten recept a nemůžu říct přesně, čím by to bylo. Kdy jste se poprvé připojil k týmu? Připojil jsem se v pátek dneska ráno na rozbruslení. Ale co říkáte na zdejší prostředí? Dneska už jsem vás zahledl i na malé hale. Tak... Já si myslím, že super. Tak hlavně prostředí si myslím, že pro ten hokej nerozhoduje. Důležitý, jak se hraje, jaká je parta v kabině a samozřejmě diváci, což tady jsou dobrý. Už dneska se potvrdilo. Co říkáte na ten rychlý nástup Pardubice do utkání? Překvapilo vás to trochu? Nevím, jestli překvapilo, ale tím, že jsme zaspali tu první třetinu, tak si troufám říct, že kvůli tomu jsme dneska prohráli. Trenéři v průběhu utkání proházeli formace, vy jste se přesunul k Jaruškovi a k Babiškovi. Jak jsem vám s nimi hrál? Já jsem vlastně absolvoval jedno rozbruslení a teď ten jeden zápas, takže je těžký hodnotit. Vlastně tam odešel David, Vejba odešel ze zápasu, takže tam byly nějaký změny potom a těžko hodnotit takhle po jednom zápase. Vy sám jste tady měl na konci zápasu několik šancí, mohl jste dát gól a škoda, že to nevyšlo, že? Samozřejmě je škoda, že jsem nedal a škoda, že nedal nikdo jiný a škoda, že jsme nevyhráli dneska. Hodně štěstí příště, děkujem.